Jsem Tomáš a v roce 2016 jsem založil Švihej. Hej, a kdo ti točil videa? Já jsem Mára a do Švihej jsem se připojil o rok později. A spolu s bráškou jsme taková nerozlučná dvojka, že? A jednu etapu života nás spojoval box. A tady jsme poprvé poznali švihadlo a krásu švihání. Ale takový hlavní milník byl ten, že jsme poznali Buddyho Lee a ten nám ukázal veškeré benefity, jak švihadlo využít ve sportu a jak ho zapojit třeba i do života. Když se na to pojám zpětně, tak jsem do toho skočil po hlavě a založil e-shop se švihadly. Chtěl jsem, aby ten e-shop byl trošku jiný, abys na něm našel všechny potřebné informace, abys věděl, jak si vybrat švihadlo, jak si třeba nastavit švihadlo. A to mě přivádí k tomu, že jsme si všechno úplně dělali sami. Dělali jsme si fotky, videa, popisky na web, marketing. My jsme vlastně i balíky balili sami a odesílali. No a jak postupně ty balíky rostly, tak jsem to dělal já, přestal jsem stíhat a začal jsem dělat chyby. A já fakt nesnáším chyby. No, tak jsme to chtěli zprofesionalizovat, předali jsme to dál, aby každý balíček byl pořád zabalený s maximální přesností, precizností a kvalitou. No a abychom to potom spojili dohromady, abychom ti dokázali odpovědět na dotazy co nejdříve, třeba jak si vybrat švihadlo, a aby balíček dorazil před tvé dveře co nejdříve, tak nám s tím pomáhá Šimon a Hanka. A zároveň pro nás dva je zákaznická péče, nebo jak říkáme my dva, švihácká péče numero uno. Naší vizí je vyrábět všechna naše švihadla v České republice, což už se nám povedlo u korálkové katany a na to jsme velmi pyšní. Ale stejně makáme společně s naším vývojovým expertem Martinem na tom, abychom všechna švihadla vyráběli tady u nás, v naší vlasti. Motivovat lidi k pohybu, to je naše poselství, ale zároveň chceme ukázat, že švihadlo i švihání má svůj řád, svoji kulturu a taky správnou techniku. A to si užíváme nejvíc, že můžeme pomáhat lidem jít si za svými cíly. Vy z naše komunita Šviháku. My chceme, aby švihadlo spojovalo, aby se lidi o švihadle bavili, pomáhali si s triky, ale třeba i navzájem inspirovali. Nazdar kluci, tak díky vaší motivaci se cítím naprosto skvěle a věřím, že i ty můžeš motivovat. A naše plány do budoucna? Především se prací bavit jako doteď. Například představení nových barev. Jo no, ale hlavně chceme rozšířit celé Česko a taky Slovensko. A co bude dál, to se uvidí.